Ještě trochu doleva, ještě trochu. Tak, to je perfektní. Ahoj, tady Vanda a teď se podíváme, jak poskládat fotky do fotoknihy přesně podle vašich představ. A to pomocí mřížek a pravítek. Tyhle dvě funkce najdete u jakéhokoliv fotopředmětu, ale u fotoknihy je využijete nejspíš nejvíc. Po vytvoření nového projektu můžete vidět, že v prostřední liště máme dvě nové ikony. Pro jejich zapnutí si otevřete libovolnou stránku z vaší fotoknihy. Mřížka je zapnutá již ve výchozím nastavení. Pravítka si zapnete kliknutím na ikonu. K mřížce i pravítkům se vám automaticky přichytí fotky. Pokud fotku chcete přesunout, stačí na ní kliknout a libovolně ji posunout na vámi zvolené místo. Mřížku si můžete přizpůsobit na 1x1 mm, 5x5 mm a 10x10 mm. Máte tak plnou kontrolu nad rozvržením fotek. Pro snadnější orientaci si můžete u mřížky i pravítek nastavit vámi zvolenou barvu. Pokud fotku chcete přesunout, aniž by se přichytávala k mřížce, držte při přesunu klávesu Alt. A klávesa Shift vám umožňuje zachovat původní poměr stran při změně velikosti a fotka se vám tak neořeže. Odteď budou fotoknihy vypadat na milimetr přesně, jak vy chcete.